ho, hej ho, zahradníci jdou a zpívají si vesele, hej ho, hej ho, hej ho, školkáčci už jdou, ahoj, školkáčci. Hej ho, Filipku, hej ho, holčičky a kluci, jak už jste určitě poznali, dneska se tady bude. A Filipek už vám to prozradil. Správně, dneska se tu bude zahradničit. Budeme si povídat o povolání zahradníků a zahradnic. A proto tady nemůže chybět knížka, která nám radí. Ano, a v ní si můžete vybrat a sestavit povolání, které by se vám líbilo dělat, až vyrostete. Tedy skřítci naštěstí nevyrostou, ale sestavit si ho můžou taky. Hmm? Takhle. A je to velikánská zábava a ještě větší, když si tady ve školce na to hrajeme. A proto... Hej ho, hej ho, zvu vás teď všechny na zahrádku svou. Lucko, podívej, zalévám. Já to tak hezky umím, viď? Budeme mít úplně nejlepší mrkvičku a rajčátka a taky jahůdky mňam. No jde ti to moc pěkně, Filipku. Děkuju. Ale zklamu tě, nic nám tam teď nevyroste. A proč? Dělám to přece správně. Jak to, že nic nevyroste? Protože jsme tam ještě nic nezasadili. Podívej, tady v tom pytlíčku mám semínka a z těch semínek vyroste mrkev. Ale nejdřív ta semínka musíme zasít. A tohle, to je zase rajče. Lucko, to teda není žádné rajče. Rajčata náhodou moc dobře poznám, i když jsem ještě malý. Jsou červená jako já a kulatá. Ano, ale až když vyrostou z téhleté sazeničky, Filipku, my ji nejdřív zasadíme a pak se o ní musíme jako správní zahradníci starat. Ano, ano. Zalévat, ano. Okopávat, ano, okopávat a dávat pozor, jestli kolem neroste plevel. Jo, dobře, ale už pojďme sadit, ať mám co zalévat, to už umím skvěle. No tak prima, zahradníku Filipku. A aby nám to šlo líp od ruky, pustíme si k tomu první pohádku. Jupí! Kolkáčci, ptal jsem se Lucky, co dělá zahradník na zahradě v zimě. A už to vím. Nesáňkuje, ani neližuje, ale přikrývá peřinou česnek. Jo, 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 jo. Ale zahradní peřinou, ne tou naší postelovou. Hihi. A zahradní peřina, to jsou větvičky. Říká to Lucka a ta to musí vědět. Šla ještě pro další, aby se prý česneku v zimě dobře spinkalo a vyrostl z něj pak velký a zdravý česnek. Co pak to tu máme? Tady se mi to ale bude pěkně zmrazovat a ničit rostlinky. Mráz, mráz! Ne, co to děláš? A proč to děláš? Co bych dělala? Přece to, co umím ze všeho nejlíp. Čeho se dotknu, to se změní v rampouch. Třeba rostlinky, které vykukují ven, jsem totiž holomráz. Holý, protože bez sněhu. A dej pryč ty ruce, ty ošklivý mraze. Běž třeba... do mrazáku a tam si pomrzni všecky zmrzliny, jo. Ale stromečky a naše záhonky nech, prosím. Mrázi, mráz, nikdo mě nemá rád. No tak nesmutní. Třeba nejsi tak ošklivý, jak si všichni myslí. Co kdybys udělal dobrý skutek, jako je to v pohádkách? Ale když já umím jenom mrazit a mrznout. Jupí, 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 jupíčko, padá sníh, školkáčci, bude koulovačka. Ale teď by to šlo, ten dobrý skutek. Je. Počkej. Co chceš? Co bude? Je. Stromečku, bude ještě větší zima, ach jo. Ale neboj, přesně takhle zahradníci sníh ke stromům nahrnují. Víš, když
potom na jaře roztaje. Tak nemají stromy žádnou jarní žízeň, ale dost vody. Aha, no tak vidíš, to je moc dobrý skutek. Už tě máme rádi a zveme tě na pohádku. Lucko, to bylo tak prýma si hrát na zahradníka, jupí! Minule jsme si hráli na pekaře a moc nás to bavilo. A holky a kluky taky, podívej těch obrázků, co nám nakreslili. Je, tak ukáž, ať vidíme, co školkáčci upekli. Tohle je obrázek od Alenky Ješkové. Je, a podívej, Lucko, jsem tam taky já a František a Farinka a pomáháme. Ano, Emička Košťálová nakreslila tohleto pečení přímo v peci. Je, ty jo, děkujeme. A rohlíčky upekly a chlebíčky. Ano, Adélka Tichá upekla tenhle mňamkózní koláč. Mm, s borůvkami, ty já miluju. A Sára Sokolová poslala tuhle kuchařku. Děkujeme, Sáro. Tak, a co pak tady máme dál? Koláček od Helenky Dohnalové ze Slaného. Je, podívej, a je čtyřbarevný, mňam. Teda, ten musí být výborný. Jú, Alžbětka, obrázek od Alžbětky Škrabalové. Teda, to ti sluší. Zbíhají se mi sliny. Ano, a tohle je od Lolinky z Vítkova. To bude asi ten, jak se jmenuje? Rozinkový. Frgál. Jú, a podívejme. Kuba Laga z Kroměříže poslal svého kuchaře, tedy pekaře. A už tam má vánočky, jo? Páťa, podívej, Páťa Lukáč z Jindřichova Hradce a jeho pekař. Je, a teď, Lucko, ještě musíme vylosovat nějakého pekaře, teda nějakého školkáčka, kterému pošleme naší knížku. Ano, tuhle naši krásnou knížku pošleme a s magnetkami si už brzy bude hrát, kde pak to bude čáry mary. A je to Amálčina pekárna a Amálka Janotová z Jakubčovic. Blahopřejeme. Blahopřejem, Amálko. Holky, kluci, do příště nám nakreslete zahradu nebo zahradníka a mějte se fanfárově. Ahoj, školkáčci, ahoj.